Dámy a pánové, já vás vítám u videa, kde vám chci ukázat takovou maximální, nejzazší nebo ideální pozici Weifuku XIL SX1 na Yamaze XE6. Tohle je konkrétně XE6S Diversion, rok výroby 2013. Vycházím z vlastní zkušenosti, protože XIL jsem si pořídil hned na jaře 2015, což byla úplně první série, která se dávala. Já jsem na ní čekal půl roku od objednávky, což to je vedlejší. Takže vycházím z vlastní zkušenosti, teď je rok 2019, je možný, že továrna XIL provedla nějaké úpravy, jednak svodů anebo uchycení na motorce, takže vycházím teda z té první série z roku 2015. V podstatě na té originální montáži, co nabízí XIL, ten manuál, ten návod na montáž, tak jakoby kriticky jsou tam pro mě takový 3 body, což je teda výfuk je relativně dole. Druhý bod je, že ten výfuk je uchycený přímo na rám, což má vliv na vibrace. A třetí věc je, že v podstatě přijdete o možnost hlavního stojanu, což je škoda, protože třeba taková běžná činnost jako čištění řetězů, tak musíte využívat potom vlastně zvedák, stojan toho zadního kola. Nicméně, asi bych měl uvést takovou informaci, pokud používáte motorku skutečně jako běžný dopravní prostředek, jezdíte s ní na výlety nebo do práce, z práce, prostě taková klidná běžná jízda, tak si myslím, že to originální uchycení, jakoby ta poloha, si myslím, že bude stačit. Tam je v podstatě jakoby vodítko, pokud neškrtáte stupačkou, jo, prostě jezdíte si v pohodě, klidně, ty zatáčky projíždíte pomalu, citelně a opravdu neškrtáte, tak si myslím, že ta pozice ta by měla úplně bohatě stačit. Máte rádi zatáčky, máte rádi ostřejší jízdu, nebo technicky si tu zatáčku pěkně vychutnáte, nebo plánujete jít do motoškoly nebo na okruh, tak tady už byste měli zpozornět. Originální uchycení od XILu nebo podle návodu, tak už vám to nebude stačit. Já jsem na to přišel poměrně rychle, protože jsem jednou natáčel takové video nebo takovou jízdu a stalo se mi v zatáčce, nebo v této zatáčce se mi stalo toto. Pokud jste pozorně poslouchali, tak zhruba v té polovině té zatáčky jste slyšeli takové chrčení, drnčení, takže já jsem si myslel původně, že to byla stupačka, ale bohužel ne. Bylo to výfuk a bylo poškození tady a tady. Jsem vlastně vydával jakoby návod, montáž tady toho výfuku tady na tu mašinu, na XE6. Dával jsem tam hodně fotek, detailní fotky toho výfuku, v té době vůbec nebyly na internetu k mání. Jsem dal nějaké jakoby doporučení, aby ten výfuk se posunul dál dozadu a nahoru. Upřímně řeknu, že jakoby nebyl jsem s tím spokojený, protože bylo to nestabilní, to tělo toho výfuku se jakoby mělo snahu kroutit, protože to tam bylo zlámaný. Nebyla to jakoby ideální pozice. Svody na to příliš tlačily. Až vlastně uvidíte za chviličku fotky z nové montáže nebo z té úpravy, tak si možná řeknete, no a proč si to neudělal jako rovnou tohleto. Ono to fyzicky nešlo, protože takhle, já mám takovou pomůcku, pro vás jsem si připravil. Dejme tomu, že tohleto jsou svody a tohle je jakoby linie svodu. Já to teď trošku přeženu, jenom pro představu, abyste měli. Takže vlastně ty svody, ta linie, ten konec, který vede do toho těla výfuku, tak ty svody byly moc nízko a z pohledu jezdce byly moc vpravo. Takže ten svod, jakoby optimálně ta linie by měla být asi takhle a on byl ten svod příliš dole a ještě takhle vykloněný. Takže vlastně i ta originální montáž nebo doporučená montáž od firmy XIL, tak vlastně měl jsem třeba problém s lambda sondou, skutečně jsem ji tam rval, bál jsem se, že ty dráty přetrhnu. Jak ten svod byl
byl v tahu, byl moc nízko. Zkoumal jsem vlastně, jakoby, co dál, protože nebyl jsem s tou mojí úpravou, jsem jakoby nebyl spokojený, potřeboval jsem to prostě posunout, to tělo výfuku jsem potřeboval posunout, schovat ho a zvednout, prostě aby jsem to už neškrtal. Byl jsem třeba i v servisu, tam mi vlastně doporučovali, no tak uřízneme tady ty držáky hlavního stojanu, no co sem dáme, no tak zkusíme tam dát nějaký koleno, nějaký ohyb, no nevíme, no prostě jakoby nevěděli si s tím rady. A až potom jsem se bavil s jedním maníkem a ten vlastně jakoby to zhodnotil úplně rychle, inteligentně. Ten prostě řekl přesně, jak jsem vám ukázal s touhle trubkou, tady je největší problém ten, že ty svody jsou uhnutý. Že vlastně je to v tahu, ta síla je tam značná, takže je potřeba nejdřív uvolnit vlastně tah těch svodů, jakoby je narovnat, zvednout a potom už ta pozice už se tam nějakým způsobem se tam dá sama, nebo nějak se to tam udělá. Dal jsem na něho, nechal jsem si upravit svody, nechal jsem si je prostě jakoby natvarovat cca do nějakém jakoby režimu. Byla taková sázka do loterie, jak to vlastně bude, protože i tady jakoby v tom rámu je tady málo místa, to tělo výfuku má prostě nějakou šířku. Právě si ukazujeme fotky vlastně z nové montáže, takže už máme upravené svody a já jsem vlastně využil ten originální držák originálního výfuku. To je vlastně úplně ta nejlepší možnost, protože on má v sobě ve prostřed má gumu a ve prostřed je vlastně nějaká ocelová trubička, takže ten výfuk drží stabilně a velice pevně a netrpí vibrací. V podstatě my jsme tam, já jsem to dělal s kamarádem, mi s tím pomáhal, takže tohle jsme si dali pryč, aby jsme tam k tomu mohli. Tady to drží na pár šroubek, to si ohnete, podržíte si to nahoře, máte tam daleko víc místa na tu montáž. Vy můžete využít jednu pozici, teď ji právě vidíte na videu, je to přesně tahle pozice a to znamená, že ten výfuk, nebo ta krytka tady toho výfuku, je těsně pod tím držákem. Takže ta pozice je celkem pěkná. V mém případě, protože ten výfuk jsem vlastně poškodil tou jízdou, takže mi kamarád navrhnul, hele, tak to takhle střihneme, ten kryt tady střihneme, dáme to víc nahoru a v podstatě nebude to tam vidět. Tak jsem říkal, tak jo, tak jsme to střihli, sami vidíte, že vlastně pohledově tady vůbec není vidět, že jsme tady něco zastřihávali, zarovnávali. Bylo to jenom z toho důvodu, aby jsme ten výfuk dostali co nejvíc nahoru. Aby jsme mohli pracovat s tou pozicí vlevo vpravo, tady na konci, tak jsme tam dali vymezovací trubičku, tam ji vidíte na videu. A tím pádem jsme vlastně dostali tuhletu pozici, která je úplně superová. Myslím si, že už víc už to nejde, protože v žádném případě na všech okrajích toho výfuku se nikde nedotýká rámu motorky, ani prostě na žádném místě se nedotýká, řetěz je v pořádku. Tady jste viděli nějaké fotky z montáže, vyzkoušel jsem to, samozřejmě byl jsem na okruhu, dokonce jsme dělali takovou testovací jízdu, byl jsem jako spolujezdec s instruktorem. Tady právě vidíte na videu, že jedeme ve dvou. Ten zvuk, co tam slyšíte, je opět stupačka, není to výfuk. Takže to je ode mě všechno. Viděli jsme nějaké fotky, nějaká videa, ještě další krátké video bude následovat. Takže pokud jste měli nebo máte nějaký problém s tím uchycením, jako já, tak snad to pro vás bylo inspirativní. Tady jsem vám vlastně ukázal, jak se to dá, nebo jak se to může vyřešit. A díky za sledování, mějte se pěkně.